Takže čau lidi, tady jsem Dox, mám tam nového videa. Dneska jsem tady společně s Tozmarem. Čuste lidi. A bude víčko, kde si budeme pomáhat. Takže rovnou jdeme na to. Dobrý, můžeš si vybrat, jestli chceš teď ty stoupat, nebo já půjdu až tam. Můžeš si vybrat. Máš tu premiéru. Já půjdu si stoupat. OK, tak když jsi ten host. Doufám, že to nebude trochu o hubu. Tak pojď parkour. A ještě fialovou potřebuju, já ti to pak podržím. Hezky, díky. Pojď, kam si spadneš? Dobrý. Wow. Jo, ještě tam. A jdeme, mluv. Pokud ten Dox spadne, mám teda like. Pojď stoupni na to černý baton. Jo. Hop. Pokud nespadne ten Dox, tak dáte like. Jdeme. Jinak tady Tozmarův kanál budete mít v popisku samozřejmě. To už bude velmi těžké. Kámo, dokončili jsme to za 2 minuty. Tady mám obchod s Robloxem. Počkej, co? Lidi, já jsem v obíčku docela dobrý, já mám zkušenosti s... No tak ty to drž. Dobrý, teď jsme se trochu popletli, no. To nevadí, pá. Šmoulové ve filmu, krásný. Co děláš? Počkej. Lidi, já jsem v obíčku docela dobrý, já mám zkušenosti. Co děláš? Počkej. To musíš jít zpátky na vrch, no. Lidi, to dáme. Yes, máme to, jo. To jsem vůbec třeba nepobral, že tady tohle máme. Pojď, teď to za mnou. Já taky. Dívej. Jdem. Běž. Žlutou. A pojď rychle. Já to mohu přeskočit. A jo, XD. A pojď, rychle. Jdem. Aport. Dělej, ne, já potřebuji, jo. To přeskoč. Máme 10 sekund, rychle. 10 sekund. Dělej, 10. Ne, 13, dobrý, já jsem jenom slepej, lol. Ale jako dobrý, tady mám Duna. Ty to máš v češtině? Jo. Co? Já ne. Počkej, jo, Free Brown. Aha, tak toho bude taková sviňárna, tak to nic. Pojď, musíme jít. Ne, normálně pojď, ne? Musíš jít jenom na bílou. Aha. To ty klikáš jako. Zelenou. Pořád je tam bílá. A Zora, běhej. A stiskni, jo? Stiskni mi vždycky, jo? Až co tady teď bude, tak to stiskni. Mám ti Red? Ne, teďka ale tak to stiskni. Green, však stiskni. Ale ty nesmíš teď jít, jo? Ty teď nesmíš jít. Okay. Já ti to pak, to je úplně to samé. Ty to prostě všechno pošlapal. Nespadni. Baterka. Jsme tam, máme to. Jít. A teď budu hrát shift lockem. Ne, fly, nebudu kupovat. Ty máš shift lock, já... Ne. Jsem si ho teď zapnul. Já jsem zapnul taky. Shift lock switch on. Mám to. Pojď. Kámo, ale já jsem se tam držel na rohu. Jdem, pojď. Co? Jo, už teda. Tak. Jo, já musím skočit. Další. Hop. Jo, ještě jednou. Hop. Jo. Jdeš? Jo, jdu. Skoč. Běž na to. No, dobrý. Skoč. Já tě vidím. Máme to. Co tady? Pojď. Ty jdeš, hej, hlavně nespadni, tohle ti fakt nejde. Nespadnu, fakt. Fakt? Já nespadl jsem, vidíš, jsem borec. Dělej hop. Nespadl. Pojď. Jdem. Nice! Co to bylo? Bomba! Jdeme, prosím. Lidi a... Hezky. Napište Dok. Dá. Láva.
dělat like odběr a musím přemluvit Sendoxe, aby jsme natočili Dusty Trip, takže tak. Dusty Trip, jež. Dusty Trip. Tak pojď. Nebo 99 Nights a Forest. Okay. A jak se to... Aha, pojď, dropni na mě. Jo, my jsme tak chytří, že? Jo. Pojď, ne. Pojď. Ne, já jsem se tak zabugoval. Ne. Pojď, ne. Hej, já jsem se zabugoval. No, hej. Pojď si. Já dám tady 60. Taky umím. A já dám 720. Wow! Pojď. Wow. To byl skákal Rider, myslím. Čus. Ne? Jdem. Jedem. Tak abych jenom... No, dobré. Ne. Back in black. Takzvaně. Dokončíme tady ten level a už to ukončíme. Pojď si. Dobrý. A dobrý, teď očekávejte další video, ještě možná tento týden, ale nevím, odjíždím na chatu, ale rozhodně očekávejte zítra stream, takže čusík, busík, máš na hlavě prusík. A ještě to zmar se s váma nerozloučím. Jo, já se s váma loučím, doufám, že budete v komentářích na Sendoxe hodní, protože on si to zaslouží a mějte se hezky. Přesně tak, čus.